Byl ten už se na nás díval, byl ze zhora, takže teď to žezlo. Nádherný vůz. Můžete i SPZ si přizpůsobil, dneska si můžete i na přání vybrat, co tam chcete, takže to je 87 Tatra, můžete na registrační značce. 144 má Zdeněk Bečoch, Solomouce a Jenechal startovní číslo 263 Vladimíru Tanglerovi z Opavy a jeho vůzu Java 600 Cabrio v roku 1938. Pravostranné řízení. Musíte ten mazec si zvykat vždycky vpravo, vlevo, vpravo, vlevo. 267 ve startovní číslo 28 má Pavel, ne, Petr Pavelčík, Sureza, jeho Škoda Tudor z roku 1951 je připraven k své první soutěží. Na levé straně startovní číslo 149, to je Marek Hampapa a jeho BMW 2002. Zavoráci kategorie historických automobilů a už zde máme další, řekl bych, jen skvost. Zbrojovka první roku 34, Roberta Kubelky, no a kdyby Hitler za války nerozhodl, že budeme jezdit na pravé straně, tak by to z dneška vyráběli vozidla s pravořádným řízením. Vidíte, že všechna vozidla, která byla